Zdravím při dalších typech na výlet. Dnes se podíváme do Bílovic nad Svitavou, na Lidušťinu rozhlednu. Putování začalo, když jsme zaparkovali vedle minigolfu. Na druhé straně byl krásný potůček. Dali jsme se po betonové cestě a přešli jsme na lesní cestu. Poté jsme se dostali až ke studánce Leoše Janáčka. Vybudovaná byla Vysokou školou zemědělskou v Brně, inženýrem Josefem Otrubou. Slavnostně byla předána veřejnosti 8.10.1978. Je zdobená bronzovými destičkami z úryvků z opery Lišky Bystroušky. Tyto ozdoby navrhl a vytvořil výtvarník Josef Kodula. Jen kousek pod studánkou se nachází myslivna u Lišky Bystroušky. Zde Leoš Janáček operu napsal. Myslivna je momentálně zavřená. Kousek za studánkou je památník Bohuslava Polanského. Byl předsedou lesní správy a profesorem. Napsal 17 knih a několik set článků. Především o aplikované lesnické dendrologii. Na jeho počest zde byl postaven památník roku 1983. Na tomto místě 19. prosince 1919 byla nalezena 17-měsíční holčička, když šel žurnalista Rudolf Těsnohlídek a jeho dva kamarádi Koudelka a Tesař vybrat první republikový vánoční strom na náměstí Svobody v Brně. Holčičce dali jméno Liduška. Poté Rudolf založil tradiční vánoční sbírku na chudé děti. A tady už máme slibovanou rozhlednu u Lidušky. Nápad na její výstavbu vznikl už před 100 lety. Dostavěná a otevřená byla v roce 2021 6. října. Měří 30 metrů a na vrchol se dostanete po 131 schodech. Rozhledna má 7 pater. Leží v nadmořské výšce 336 metrů. Je umístěná na lokalitě, která se jmenuje příznačně na výhlídce. Výhled je na Bílovice nad Svitavou, okolní lesy, které se nazývají Moravské Švýcarsko. Dále na Alexandrovu rozhlednu, brněnský vysílač Hády. Název rozhledny byl vybrán podle události, která se stala v 1919, podle již zmíněného památníku u Lidušky. Na rozhlednu se dostanete po krásné cestě, která začíná u Sokolovny, kde se i krásně najíte. Dále pak pokračujete po betonové cestě, můžete přijít na lesní, jak jste již viděli, a dále u přístřešku u Lidušky, kde je i rybník, přejdete most a pokračujete po štěrku. Trasa je značená žlutou barvou. Kopec není téměř vůbec prudký, dá se po něm vyjít i s kočárkem na vozíčku a zvládnou to i méně zdatní lidé. Po cestě můžete obdivovat i les plný života. Dále jsou na cestě umístěné lavečky pro odpočinek. O pár metrů dál se dostanete do modřínového sadu. Vznikl za účelem sběru kvalitního osiva. Založen byl v roce 1984. Avšak samotné stromy jsou o 4 až 5 let starší, což je doba roubování. Stromy jsou naroubovány ze 72 nejvhodnějších matečnic. Modřín, latinský larix, začíná plodit až po 60 letech. Tyto roubovanci však plodí již už po 10 letech. Každé 2 roky se ze stromů sklidí 2 až 3 tisíce kilo šišek. Tak a já vám pro tentokrát děkuji. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového. A u dalšího zajímavého místa opět naschledanou.
A můžete mě také podpořit lajkem, sdílením a odběrem, aby vám nic neuteklo.